Hola, hola, já jsem Xena, já vás vítám u tadyto videa z hry Minecraft, protože jsem velmi aktivní youtuber. Tak tady máte další video z Minecraftu na SGčka, takže doufám, že tadyto video podpoříte lajkem, odběrem. Já to byl Xavot a pojďme na video. Jo, to je tahle mapa, tak mám tady nějakýho domíka a misa Burianek. Dobře. Oni tady ty niky jsou jako, takže já samozřejmě se svým speedbridgem jdu na střed, jo. Bacha na mě. No, dobrý, dobrý. Nebudu speedbridgeovat, co, kde jsi to se nabral? Why you bully me? Mám rád obestování postýlky. Fakt mě to baví. A fakt nás pušují? Ano. Pušují nás. Bruh. Vladimíre, neschodil jsem je, oh fuck. To nedopadne dobře. Oh fuck. No, dobrý. Víš co? Mě to úplně jedno, vole. Správný volený mapy je správná věc, proto nedám mapu, která se mi líbí, ale dám mapu, která je nejvíc hlasovaná. Je to tak. Dandifarach, no a tady Misa, ještě je Míša Buriánek, ochu toho známe, to je starý známý. Koupím si nějaký ten armor. Kamaráde, já ti pomůžu. Vůbec se toho neboj. Ale zíchle, chleba. Tak, do píčťaly. Fuj! Jsem mrtvej. Okay. Ale taková rada, nepošujte bez věcí, jo. Tam obvykle jsou cápci, kteří nejsou špatný v PvPčku. Hele, jeden spadnul, nice, dobře já. Ukaž to tam. Píku, no jasně, dobře já. Ale nezničí nám postel, že ne? Chábři. Nevadí, takže můj plán je přesně utíkat dopředu. No a to je ten špatný směr! Já doufám, že se vám tady to kratší video malinko líbilo. Doufám, že podpoříte lajkem, odběrem a čau čau.